Jedna z prvních věcí, kterou se herec musí naučit, je koncentrace. Přemku, připrav se, prosím tě, za 5 minut na scénu. Existuje samozřejmě celá řada postupů, jak se jim můžete naučit. Před 15 lety jsem studovala školu, na které teď učíte. Říkali, že začínáme zkoušet příští týden, tak jsem se přišla představit. Kristýna. Představte si, že máte kolem sebe imaginární kruh. Jste v něm sami, jenom vy. Víš, co si myslím, Sláťo? Že jsem se zamiloval. Ty chceš odejít od mámy? Ne. Pamatuješ, na té opeře jsme se poznali? Není to ideální stav před začátkem představení?